Lidi, vítám vás u prvního videa dneska v Minecraftu. Bude to taková uploutávka na server, kde budu asi hodně hrát. Tak, tento server bude tak, myslím, že takový jakoby PvP a takhle. PvP, survival, no takový zábavný. Nejdřív se prohlídneme A-Team. A-Team je eventy.cz, myslím, že se takhle čte, pardon. Evy 66, pak je tu Karolik a pak to je ještě nějaký anonym. Tak, to je A-Team. Teď si koukneme na pravidla. Pravidla. Negriefovat, nehackovat, nehádat se, krásně nedělat reklamu, nežebrat, nestavět věže takový, nevychloubat se, netrolovat, nemít prostý jména a takhle dál, si můžete zastavit a to bude asi tak všechno z toho, z těch pravidel. Teď je VR. Teď je tady takový tak. Tady prostě jak se to na 30 dní, jak se to posílá, kolik to stojí a takhle. Tady jsou ty výhody. Tak. Teď. Tady máme Warp a Shop. Tady je Shop, tady si můžete koupit hrozně věcí. No, hrozně ne, ale už tady si to nějak nakládá. No a tady vlastně ty věci. Warp Enchant, Warp Farma, Warp PvP, Warp Doly. Tak. Tady si prostě můžete takhle naklikat. Level je úplně jednoduše, úplně easy. Tak. Si něco můžete zase to enchantnout, jo. Enchant teď asi šarpne při Flyer 2 třeba. To se mi teď zrovna povedlo, no. Že no, takový pěkný věci si třeba enchantněte. Pak, no to je vlastně celý. Pak asi dáte Pavon. Tak. Další warp, já nevím, jestli to nemůžu psát náhodou, já jsem tady fakt takový nový. Tak další warp je Warp Farma. No a tady si asi budete, jo, expetable a takhle. Tak, tady nám padnou stejky samozřejmě, že jo. Si dáme spawn. Tak. Další warp bude tamhle, už tam dojdu. A to bude warp PvP, myslím už. Pardon, teď se tady točím. To bude warp PvP. Tak se tam taky můžeme podívat, že jo. No, říkal jsem, to nevím, co teď znamená. A žádný perly, že jo. Tady jsou nějaký pravidla, můžete si kouknout. Tak. No, takže si kliknu fly. No a můžeme se tam podívat, že jo. Nějak jako to tady vypadá. Asi. No a já nevím, jestli mi to vyportne domů. No a jdeme zase spawn, jestli to bude. Jo. Tak a vlastně náš takový poslední warp je Warp Doly. No a tady si vlastně můžete natěžit dřevo, že jo. Melouny si můžete natěžit. Tady je uhlí. Iron, že jo. Pak tady quartz, dirt, stone, sand,
wood. Další dřevo. No a vlastně tady si můžete prostě pěkně těžit. Máte tady haste, takže rychlejší kopání. No a to by bylo asi všechno na upoutáku na tento server. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že to vidí tyhle majitelé. No a pokud se ti video líbilo, dej like, v případě odběr, takže čau čau.